dost. Ne, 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 pánu se jsou totiž úplně, ale úplně o jiném bohatství, než o tom zvlášť o pohledu. Thank you.
Ne, vánoční hvězda. Tam má přece svítit a zářit. Všude na stromečkách, na dvojčkách, všude. Víš co, já ti ukážu, jak má svítit pravá vánoční hvězda. Thank you.
nejsou o tom pořád si za něčím honit, všechno stihnout, všechno mít? Ne, Vánoce jsou přece, ona by přišla o něčem jiném. Děti, představte si. To já mám, vím každý rok. Lidé se pořád za něčím honí, ani nemají čas si na chvilku jen tak sednout, popovídat si, někdo se honí. Za slevama už od září někde září, někdo zase, tady si posedí, ano, v televize sám a nemá čas na ostatní. Někdo zpracuje úspě a stará se, aby měl co nejvíc důsob, kultový, hlavně víc než úsedek, pozor na to. Někdo sice krásně září, ani ne teda září, ale to je jedno, ale není si žádná hodina teď, někdo pořád šuruje a úplně zapomínají na mě. Já jsem prosím pěkně vánoční hvězda. Úplně zapomínají na to teplo a lásku, kterou se snažím šířit mezi lidmi už od té doby, co se narodil Ježíše. A moje světýlko svítí pořád mým a mým, protože na to lidi zapomínají, o čem ty Vánoce vlastně jsou. Přitom je to tak jednoduché. Chvilku být spolu.